Mám tady hru v podobě knížky. Jmenuje se to Hádanky a hlavolamy Sherlocka Holmesa. Úniková hra. Vypadá to takhle. Docela tlustá knížka, nebo tak normálně, ale na to, že je to hra, tak vypadá, že to nabízí docela dost obsahu, což je asi pravda. Já už jsem to zkoušel hrát, myslel jsem si, že mě to bude bavit. Bohužel se tak nestalo. Můžeme se podívat, jak to vypadá. Tady se hraje za Holmesa a hledá se Sherlock, aspoň na začátku. Já jsem se moc daleko nedostal, takže nevím, jak to pokračuje dál. Je nějaký obsah. 200 stránek přibližně to má. Úvod. Funguje to vždycky tak, že jakmile je na stránce tady ta červená ruka, tak se dál nemá pokračovat, až se ta záhada nebo hádanka nebo rébus vyřeší. Tady je něco o autorovi. Začíná hra a tady je první rébus. Už tohle to je divný, nebo jako to by mi zase nevadilo, protože ono je to navázané na nějaký jakoby příběh. Že tady Holmes jde za Sherlockem, ten je zamčený, hraje tam nějaká hudba, nebo hraje na housle, a prej něco čmáral takhle na schody. Tohle jsou schody viděný z boku, takže takhle ze zhora se na ně šlape a z boku tam Sherlock prej načmáral tady ty kliky háky a já mám jít za ním. A když chci jít za ním, tak tady vidím, že dál nemůžu. Tady mám nějaký telegramy, k němu mám přístup a potom je tady zamčený zámek, zamčený dveře, takže já se k němu nedostanu. A musím najít tři ty čísla pomocí tady těch telegramů. Dál zase nesmím, protože tady je ruka. No a já, když si tady přečtu ty telegramy, zjistím, který dávají smysl, patří k sobě, tak zjistím, že nějaký tři telegramy patří k sobě, každý má číslo. A zjistil jsem, nebo přišel jsem na to, že spočítám si ty schody, teď nevím, jestli od zhora nebo od dola, asi od zhora bych řekl, ono už je to díl, co jsem to hrál, asi půl roku. Tak si vyberu, třeba když první telegram je čtyřka třeba, já už nevím, jo, tak řekněme, že čtyřka, tak si vemu čtvrtý schod. A tohle je vršek těch čísel. A pak jsem mu další schod, který jsem zjistil, a další. A jak to dám dohromady, tak mi vzniknou ty tři čísla, díky kterým se dostanu dál. A to, že jsem se dostal dál, že jsem je uhád správně, zjistím tak, asi teda, že teda jdu dál. A tady mi to řekne, že ty čísla byly 415. A pokud já bych uhád nějaký jiný, tak teda nevím, tak jsem prostě to neuhád a co? Tak asi si řeknu, že jsem to neuhádal, ale stejně pokračuju dál. Jo. Nebo jsou tady nápovědy pro experty, pro pokročilé, pro začátečníky a úplný řešení. Ku podivu, já jsem tohleto vyřešil, zbyly mi ty tři telegramy, podle nich jsem seřadil tady ty schody, zjistil ty čísla, ale nedávalo mi to smysl. Takže jsem nakonec musel použít i to řešení, všechny tyhle nápovědy, až to řešení, protože to všechno jsem věděl a řešení. No a zjistil jsem, že jenom prostě, jak jsem si to dal k sobě, já jsem si to nikam nepřekresloval, jenom jak jsem si to jako v hlavě složil, tak mi to nedalo ten správný výsledek. Ale jinak jsem to měl všechno správně. Takže stejně jsem musel hledat to řešení. No ale to by bylo ještě dobrý, bych si řekl. No, takže stalo se. Dobře, měl jsem to sice dobře, ale výsledek stejně blbě, tak jsem šel dál. Dál, tady je nějaký gramofon. A teďka, já jsem si myslel původně, když jsem tu hru kupoval, že bude na každý stránce nějaký hlavolam, ale ne. Tady jsou hlavolamy i přes víc stránek. Takže já můžu jít dál. Sem jsem se dostal, tady jsem něco vyvěštil. Takže tady jsou nějaký paňky, kde se něco vaří. Nějaká deska, která tam asi hraje. Na ní je nějaká právě morzeovka.
A z toho jsem si přeložil, myslím, že to odpovídá tomuhle, tyhle ty slova. Jenže to je právě ta další věc, která se mi na tom nelíbí. Vy nemůžete vzít tuhle tu hru, sednout si třeba do křesla a hrát jí, luštit si tam, co chcete. Protože zjistíte, že tady máte řešit morzovku a tu většina lidí neumí, já ji taky neumím. Musel jsem jít na internet a googlit, co znamenají tady ty. Nebo najít nějakou morzovku, přepsat si to, psát si to, zjišťovat, jaký znak patří k čemu. A to nechci dělat. Já nechci někde používat internet. Já chci prostě mít jenom tu knížku a řešit to. Krom toho, tohle ještě pokračuje dál. Že? Tady je něco zakroužkovaného. Tady vidím poznámku černá rovná se jod. To má něco společného s těma baňkama černá. A to je tady různě rozházený. To se mi zase vidí. Pořád tady ještě není ta ruka, pořád můžu jít dál. Pro půl tón přičtěte 5. Tady už to začíná být složitější. Tady to jsem radši ani neřešil, to bude pravděpodobně odpovídat nějaký abecedě nebo písmenám taky. Ty noty. A tady je teprve červená ruka, že dál už nesmím a musím to nejdřív vyřešit. Tady zase zhůru nohama. Žlutý rovná se oxid železitý. Takže to bude zase tady. Žlutá oxid železitý. Něco se tím má vyzkoumat. Tady jsou nějaký kartotéky, záložky s nějakými daty. Kalendář, něco je tady zapsanýho, něco je tady nějaká poznámka. No a k něčemu odpovídaly tyhle ty slova. Teďka nevím, jestli je to tady k tomu, nebo ještě někde jinde to bylo. No a tím jsem skončil, dál jsem se nedostal, protože mě to absolutně odradilo. Na tolika stránkách řešit několik rébusů. Několik rébusů dohromady, jo? To není, že byste řešili jeden. Tady máte tohle, tady morzovku a všechno, kalendáře, rozný. Takže tady jsem skončil a věděl jsem, že už to hrát bohužel nebudu. Přitom je to takový pěkný. Takže já jsem se dál nedíval, ale teďka si to prolistuju, když už jsem si to koupil, tak si to prolistuju celý nakonec. Ať vidím, co tam je. Což mi u takovýchhle her na internetu docela chybí, nebo v nějakých videích, že lidi takovýhle hry vůbec nehrajou na videu, aby to neprozradili někomu. Tak když nechci, abych si to prozradil, tak se na to nebudu koukat, ne? A pak vůbec nevím třeba, jak ty různý únikovky fungují, jak se hrajou a co se tam děje. Protože vždycky jenom ukážu krabici, návod a radši vám to už neukážeme, kupte si to. No ale já si to nekoupím. A ani nevím, jak se to hraje. A kdybych to třeba věděl, tak si to koupím. Věřím, že tohle někoho bavit bude. To asi nebude špatná hra, ale pro mě to teda není. Takže já to prolistuju dál, ať aspoň vidím obrázky. Tak co by mě tady asi tak čekalo? No tady je zrovna ruka hned, jo. Tady bych měl něco řešit s obrázkama. Třeba by mě nějaký i bavili, ale tady ten začátek mě teda tak odradil, že jsem ani neměl náladu. Jenom tu morzovku, tam bylo jasný, že to prostě jenom přeložím. A hotovo. No, tady zase nějaká morzovka. A hlavně, nebo hlavně ne, ten příběh, jo, je trapnej. Když Sherlock chce, abych šel za ním někam, tak mi to přece nebude psát z boku na schody, ale prostě mi to řekne, nebo mi to napíše na papírek, že jo. Takže to je takový příběh, nepříběh, no. Ale tady chápu, že šlo hlavně o ty hlavolamy. Akorát, že asi jsou na mě moc, no. Komplikovaný. A roztahaný na víc stránek, tady něco s vlakem, průvočí. Vlak do Oghamu, jo. Nebo Kughamu. Tohle vypadá jako podobný lístky na vlak, jako byly za komunistů. Tady něco ztratí. To by mě zajímalo, jako proč se lidi tohleto bojí ukazovat. Protože z toho stejně nic nevíte. To si musíte všechno přečíst.
ani pak nevíte, co s tím. A musíte to vyřešit a pak teprve. Možná by bylo i zajímavý, a mě by to ani nebavilo. Kdyby někdo udělal let's play tady ty knížky, tak ani to by mě asi nebavilo. Je to moc takový komplikovaný na mě. A kdyby to byla třeba jiná unikovka nějaká, tak to by mě bavilo. Ale to nikdo neudělá, takže to asi čeká na mě, abych to natočil já sám pro sebe. No. Tak má tohle to smysl. Potřebujeme objevit nějakou planetu, podobnou Zemi, akorát aby byla jako miliardkrát větší. A tam bych třeba potom na tom jejich YouTube našel někoho, kdo takovýhle let's play bude dělat. A byl bych spokojený. Tohle vypadá hezky, zrovna tady ta mapa. Tady zase nějaký symboly člověků na hlavě. Spartakiáda cvičí. Nějaký svíčky. Určitě je to hodně promyšlený, ale je to prostě pro jiný lidi, než jsem já, no. A bych potřeboval nějaký hlavolamy typu 1 plus 1 rovná se a pak ještě 5 možností. Akorát teda jsem si to koupil úplně zbytečně, no, protože teďka to budu mít akorát v šuplíku. No. Bych to mohl ještě někomu prodat, ale se mi zase kvůli tomu nechce chodit na poštu. Nebo na poštu chodím každou chvíli, ale posílat to a zase, když člověk k tomu připočítá poštovní, tak to už rovnou si to můžu nechat tady. Nevím, uvidím. No tak jestli by to vůbec někdo chtěl koupit, jo. I když tady na těch stránkách jsem v životě nebyl, tím jsem ani nelistoval, teď tím listuju úplně poprvé. To je nová vlastně knížka. No, talíře, tady bude určitě nějaký způsob, jak jsou tam srovnaný. Oh. Proč to tam má ty bílé linky, to mě začíná zajímat. Třeba než se dostanu na konec, tak mě to ještě donutí se k tomu vrátit. Rodokmen? Ne, nedonutí. Moc komplikovaný. Nikdy jsem neviděl kuchyň, kterou by někdo zanechal v takovém stavu. To asi ve špatném stavu. Sídlo Homestead. Povinnosti personálu. Dokážeš, milí čtenáři, určit, co mě na tomto objevu tak potěšilo? Bohužel nevím, co objevilo. Hodiny. Jsou tam nějaké divné číslovky. A zase bych musel googlit římský číslice, protože vůbec nevím, co znamená EX II. To mě od toho odrazuje asi nejvíc, že je to udělané tak, že musíte použít skutečný svět okolo té hry, abyste vyřešili ty věci. Tohle vypadá podobně jako ty talíře. To s nima asi bude mít něco společného, možná. Kde to bylo? Ukažte mi tu kuchyň. No, to je ono. To má nějakou spojitost. Co máme dál? Tady nějaký texty, docela dlouhý, čtvrtá kapitola, klobouky. Tohle vypadá divně. Takový přebarvený moc barviček. Krysy s kloboukama, dobrý. Když jsem obojí získal, věděl jsem, že můžu pokračovat. To je takový písmo, že to skoro nejde přečíst. To tady je textu teda dost. Operační sál. To nebude hezký. Ne, tohle nějaký bludiště. No, tohle by mě třeba bavilo hledat nějakou cestu, ale ono to bude tak zkomplikovaný, že to nebude normální bludiště. Roztoky. A tohle vypadá jako dýchací maska. Stará. Nějaká ještě starší, než v černobílých filmech. Tak co tady máme dál? Nějaký děsivý pany. Vlasy. Různý vlasy.
Tohle už není moc hezký. Kusy divných částí těla. To už je skoro jak Frankenstein, já chci do další kapitoly. Doufal jsem, že se Holmes zotaví, než dorazíme k našemu dalšímu cíli. Obával jsem se, že budeme jeho schopnosti velmi potřebovat. Dokážeš, milí čtenáři, přijít na to, kdy a jak Holmes opatřil klíč? Nedokážu. Ale dokážu to prolistovat. Tady už jsou hroby. Kostel. To nebude o nic lepší, ale možná trošku. Svatý Felix, svatý Beno. A tohle jsou lavice, jak se sedí v kostele. Nějaký svatý. Tady zase nějaký hraní. Tentokrát ne noty, ale klávesy. Hudebník, pastevec, vlk a orel. Když jsem získal třímístný kód, věděl jsem, že můžu pokračovat. A ten kód byl, nikde ho tady rychle nevidím, ale to by mi mělo říct, že jo, když ho získám, tak evidentně mi to říká, že mám získat třímístný kód. Takže řekněme, že jsem ho získal. Můj kód byl správný a schránka se otevřela. A co, když byl blbej ten kód? No, možná jsem nějaký pravidla už zapomněl na začátku. Ale někde bych si měl uvěřit, to je zase hroby, jo. Že ten kód je dobře, abych mohl pokračovat. Jsem myslel, že mi to vždycky ta následující část řekne aspoň. A ono samozřejmě vám v tom nic nezabrání, když jdete dál a máte špatný ten kód. Ale aspoň když byste ho měli špatný, tak aspoň potom zjistíte, kde jste udělali chybu, no, a jak získat ten správný. Když jsem rozklíčoval čísla na kryptě a zjistil, které tělo bylo vykopáno, věděl jsem, že můžu pokračovat. Takže tady musím říct, které tělo bylo vykopáno. Třeba Osman. Lafitu jsme vykopali. A já jdu dál. Jak je možné, že to nebyl Bolton? Musím vás pochválit, Watsoné. Holmes, jo. Takže už jsem ho potkal. No, já jsem myslel, že ho nepotkám, že ho budu furt sledovat. No, to je dobrý, no. No, tak jak to, že mi to neřekne odpověď? To se ještě musím podívat teda asi. A nebo se nebudu na to dívat na začátku. Jak zjistím, že jsem to udělal dobře, nebo ne. Policejní stanice, to už vypadá líp. Už nebude takový morbidní. Seznam zabavených věcí. Zabavili mu chleba. To je zajímavý. Věk neznámý, zločin, vražda. Počkat, to oni mu zabavili židli a stůl a boty. A nějaký máslo nebo co. Jsou pečliví policajti. A zase pěkná mapa, co mi líbí. Taková krásně vybledlá, že ani není poznat skoro, že je tohle zelená. Je to nějaký park. Pokud dokážeme určit dobu, během níž muselo ke zločinu dojít, na základě toho, kde a kdy bylo tělo objeveno, můžeme vyloučit některé podezřelé. Takže tady jsou různé hlídky na různých ulicích, v jakou hodinu a tak dále, asi, nebo minutu. Takže tady jsem měl zastavit. Tady není ruka, takže ještě se mohl jít dál. Tohle je podezřelej, hledanej, zatykač tady. Když jsem měl jediného podezřelého, věděl jsem, že můžu pokračovat. Takže tady musím zjistit přesně, kdo to byl. Podezřelý. A jdu dál. To nemůže být pravda. Poté, co se Holmes ocitl na pokraji smrti a... Hmm.
to je zajímavý, tohle už bych nemusel číst zrovna. Takže jdeme dál. Vězení. Cela, tohle je C. Já myslel, že je to Ela, on je to Cela. Dovnitř, ven. Tím se točí dovnitř asi. Nevím. Nějaká křížovka. Narozeniny ve vězení. Jo. Různá vejška svíček. To bude něco znamenat. Co je tohle? To je zámek. Vnitřek zámku. Nevím. Vypadá to asi, že možná jo. Tak tady zase nějaký, hele, teď si můžu složit kostku. A musím si to představit určitě. Protože tam bude něco, jak na normální kostce není. Budou určitě přeházený ty hodnoty. Tak tady už mám klíč. Nějaký zamračený policista. Jsem jim z toho udělal cirkus asi, z toho vězení. A je tady cirkus. Klaun stojí na hlavě, to je divný. Má červený ruce. Všechno může něco znamenat. A tady bude zase nějaká chemie. Kuličky různý budu házet do toho. A jak daleko vystoupají, podle barvy modrý, tak určitě to bude něco znamenat. Ale schválně, tady je jedna modrá. Druhá modrá, jo, to bude určitě tak. To je nějaký karty. No, tohle. Tohle je zase něco, že bych to měl vystříhat, ne? A zničit si celou knížku, to jo. A jak se to potom slepí, tak tyhle znaky něco dají dohromady. Nějaký název zřejmě. Vypadá to jako, že to z toho budou písmena. No jak bych tohle to měl normálně vyřešit? Buď bych rozstřídal knížku, což by nikdo příčetný neudělal. A nebo bych to musel překreslit na papír a tam to vystříhnout a dát k sobě. Nebo bych si to musel najít na internetu, kde určitě budou tyhle ty věci, které se tady mají vystřihávat k vytištění, aby to člověk, no jo, tady jsou nůžky, aby to člověk nemusel zničit. A už zase musím prostě odložit knížku a dělat něco někde jinde. Je to škoda. Ještě bych pochopil tak tušku a papír vedle možná. Co je tohle zase za smrti? Nějaký pravěký robot, ne? Vypadá to tak. Tady furt jsou ty kuličky, to je ještě taková dálka. Jeviště. No počkat. Já když jsem... Jo, tady je ruka, dobrý. Tak tady musím zastavit, vyřešit a pak můžu jít do divadla. Mě zajímalo, jestli tohle to kreslili, anebo jestli je to nějaká fotka a změněná tak, aby to vypadalo jako, že je to staře nakreslené. Divadlo. Ano, takhle podle mě vypadá správný Sherlock Holmes. A ne jako ty moderní filmy, kde je to nějaký Jouda úplně opačný povahy. No. Dokud to nemá tady tu trapnou čepici a tu fajfku, tak to prostě není pořádný Sherlock. A lupu ideálně. I když viděl jsem starý film, tam teda nevím, jestli tohle měl na hlavě, myslím, že jo. A ten byl super. A nevím, jestli měl teda lupu, to asi ne. I když možná měl. Tady jsou zase nějaký provazy. Což mi připomíná, že bych si ten film měl najít a znova zkouknout, protože se mi líbil. Další provazy, úzly, páka. Asi abych... A hele, ono to vede sem, jo. Ne, nevede. Ani tady. Že by to tady vedlo. Vede, hele. No, tohle se mi líbí třeba. No. A tady zase... Ne,
tohle sem nepasuje, tady jsou jenom 4, tady je moc, to bude k něčemu jinému. Nejspíš. To vypadá, že jsem pod vodou teďka. V divadle pod vodou. Přiblížím ke konci. Já už jsem na konci. Nápovědy. Nápovědy jsou tady, pak tam budou. Ale bonusová hádanka. Dokážete určit, kdo je ten chlapec z drožky. To byla jako jedna bonusová, jenom ani dál. Tady taky. Zdá se, že na to, jak je malý, se hodně zajímá o malířské umění. To je hádanka, jo. Zajímavý. Tak podíváme se ještě na nějakou hádanku. Nejspíš necestoval daleko od svého rodného města. Asi ten, o koho tam šlo. Já jsem si, že to bude úplně samostatný. Naše řešení schodů. To jsem věděl, akorát jsem to nedal dohromady, když jsem si to nekreslil. Nebo dal špatně. No, tak tady jsou řešení všeho. Aha, takže tady už vím řešení těch talířů. Že tam jsem je měl eliminovat a dát dohromady číslo z nich sestavený. Fuj, Frankenstein, myši, klobouky. Tady. Tady se to dalo dohromady asi číslo, nebudu to moc studovat. O ježišmarja. Jo, tady jak se dějí ty modlící se lidi. Něco na mapě. Lidiště pomocí písmen. Číselné. No, tady z toho máš udělat ty krabice. V prostředku se objeví písmeno. Zajímavý. Bonusová hádanka na celou stránku. Tím chlapcem je Stanley Spencer, umělec známý malbami biblických výjevů zasazených do krajiny v okolí Kughemu. Zdá se, že Holmes pomohl podpořit jeho umělecký talent. No, a to je celý. 10 interaktivních případů čeká na vyřešení. To bylo asi těch 10 kapitol, jestli to má 10 kapitol. Asi jo. Podíváme se, já jsem se nedělal na čísla. To divadlo bylo poslední. To jsou řešení. Divadlo je poslední, ale je to 10. Cirkus je 9. Ale divadlo je 10. Jo. No, takže to je všechno. Takže já nemůžu tady, na rozdíl od hry 10, nemůžu říct, že je to blbost, jenomže mi to nesedí. Může to být klidně dobrá hra, někomu se to může strašně líbit. Já si to bohužel neužiju. Autorovi mě nezajímá úvod. Musíte, některé kapitoly mají více částí. Ano, to víme, tam jsem přesně naskončil. Ke každé části musíte přistupovat tak, že si celou přečtete a pak můžete řešit, abyste to chápali. Na druhý pohled už budete vědět, co hledáte, jasně, jestli je to číslo, kombinace nebo nějaký vzor. No. No, to je celý. Tady nějaký QR kód. Takže já z toho nadšený nejsem, protože je to na mě moc těžký, ale někomu jinému se to líbit může. Já bych potřeboval něco jednoduššího, abych u toho nemusel vařit mozek a hlavně zapojovat okolní svět, jako je Google a nůžky a lepidlo a podobně. Něco takového, jednoduššího, na každý stránce nějaká záhada, ale tady se mi zase líbí, že i když je tam ten trapný příběh, tak prostě někam má to nějaký téma, někam to směřuje, něco se tam děje. Než obyčejná knížka, kde opravdu na každé stránce je nějaká hádanka, vyřešíte a jdete zase dál. Hádanka zase jenom o tom vyřešení. Takže to se mi na tom se na druhou stranu trošku líbí. No.
No to je asi všechno, co bych k tomu řekl.